přijatelný. Já jsem byl třeba asistenta, možná budete znát, Petr Vlčev je ekonom s levicovými názory. Pár jich prostě existuje, ale potřebovali bychom nejenom mít ty ekonomy s levicovými názory, ale měli bychom mít někde místečko, kde by se systematicky tříbili. Dneska věda není záležitost, že se narodí génius, ale že se pracuje v určitým týmu a že se tam ty názory tříbí. Ta platforma, ta institucionální platforma pro tohleto trošičku chybí v jiných zemích, to prostě buď katedra nebo jiné pracoviště, tam se soustředí ty lidi, existují a tam samozřejmě to daleko více zkvétá, než když máme radost, že se nám dostane do ruky nějaká ekonomická spíše esej a ten esejmus je sice fajn na čtení, ale neposouvá mnohdy ty hranice ve přesně. Prosím, stručně. Já si myslím, že je velmi logické, že ti lidé, kteří se hlásí k levici nebo mají levicové názory, včetně ekonomů, se zajímají o životní prostředí, protože myslím, že jedním z znaků levicového myšlení je komplexita. Nikoli fakt idiotismus, to znamená jako nevnímat, že tady jsou ekologické limity, připadá jako vrcholně hloupé. Stejně tak k těm ostatním otázkám, on je velký rozdíl mezi tím, co se píše v učebnici a mezi tím, jak vypadá reálná ekonomika, jak funguje intervence ČNB a i ty další operativní vývoj. Ta intervence, já se tomu ještě znovu vracím, když to tady bylo zmíněno, přece jako export, import nejsou nějaký homogenní kategorie. Přece taky je tady nějaká dovozní náročnost pro Boha. To znamená, že ve chvíli, kdy ta naše ekonomika je dost dovozně náročná, to automaticky znamená, že ty vstupy, které my dovážíme, zdraží. To je jedna věc. Druhá věc je, že my nejsme finalisté ceny pro Bůh. Co pak si naše firmy určují cenu? My jsme přece většinou v té fázi subdodavatelů, to znamená matka určuje cenu a my se pod ní musíme vejít a většina těch firm operuje dokonce i s otevřeným účetnictvím, to znamená ta matka do toho vidí. Představa jako, že tady zdevaluju korunu na 27,30 a český podniky z toho budou něco mít, je podle mě doznačný iluzorní. A tohle mají živnostníci, kteří pracují prostě pro Německo, tak prostě dostávají limit, prostě do tohohle se vejdeš a to uděláš takový problém. Takže jako prostě jakoby není, že na kreslnici jako ty křivky, vlastně mi to promká, něco mi z toho vyjde. Prosím vás, jako ekonomická realita je opravdu někde úplně jinde. Ta dovozní náročnost čili patří mezi největší v rámci Evropské unie. A je to právě teda členěno na to, jakým způsobem jsme integrovaní na pozici prostě nějakého subdodavatele s relativně střední až nižší přidanou hodnotou, který neovlivňuje cenu, opakuju, prostě nemáme vliv na finální ceny. Tam potom ty dopady jsou úplně odlišný. Teorie komparativních výhod, zase to prostě není učebnice. Teorie komparativních výhod má obrovské omezení, je to jenom teorie. A prostě volný obchod, když to řeknu úplně natvrdo, volný obchod je strategie vítězů. Volný obchod vždycky prosazovali ti, kteří prostě měli náskok, aby z toho mohli tít. Prostě jako tato politická ekonomie, prostě znalost politické ekonomie, tady je prostě absolutně základní. Představa, že existuje nějaký neutrální koncept, ze kterého všichni mají bonusy, je prostě mimo. A hlavně se mi líbí u těch zastánců komparativních výhod, že už se nikdy netají, kde se ta komparativní výhoda vzala. Když budete postupovat tímhletím způsobem, tak africké země budou mít navěky komparativní výhodu v pěstování kakaových bobů, a to se jim asi úplně nebude líbit. Ta komparativní výhoda byla nastavena kolonizací samozřejmě. No a dohoda TTIP, tam je jedna obrovská věc, která je strašně negativní a považuji za jednu z největších hrozeb pro demokracii vůbec. To je doložka investor-state, investor-state clause, která dává soukromým korporacím neskutečnou obrovskou moc. Byla už vyzkoušena v rámci NAFTA, koho by to zajímalo detailně, jako článek 11. Můžete si to najít na internetu, přečíst, koho by to zajímalo odborně, tak celý téhletý součásti, to znamená doložky investor-state, se věnuje aktuální zpráva UNCTADu, World Investment Report, tam prostě je to celá tlustá kapitola, která právě upozorňuje na to, že pomocí téhle doložky nadnárodní korporace naprosto smetou jakoukoliv demokratickou legitimitu. Ve chvíli uděláte nějaké ekologické opatření nebo sociální, vás bude žalovat ta firma, že jí snižujete zisky, a ta arbitráž je udělaná tak, aby ten stát vždycky prohrál. Těch případů je mnoho, doporučuji si nastudovat Mexiko, od té doby, co se stalo členem NAFTA, tam to prostě uvidíte, to je jeden prohraný spor za druhým. Ty arbitráže jsou samozřejmě drahý a je to nastavené přesně tak, aby vyhrávaly ty nadnárodní korporace. Uzavření dohody TTIP znamená vládu amerických korporací v Evropě a potom už si o demokracii můžu akorát vyprávět, možná to je to. To je TTIP.
Skončila jste, paní docentko, abych vás nebral zkrátka na slově. Takže jdeme, prosím vás, do posledních 2-3 dotazů. Kolega Rampáček a kolega Chromosta. A přihlásil se i náš žurnalista Růžička. Dobře. Takže, prosím, pane kolego. Dobrý den, Zbigněk Rampáček. Já bych se prosím chtěl zeptat, jakou vidíte budoucnost Ukrajiny, co se týká ekonomiky, při požadavcích Mezinárodního měnového fondu a neschopnosti Evropské unie a Mezinárodního měnového fondu jim na rozděl peněz. Další, jaká je možnost dohody parlamentních stran na vytvoření strategií? Je vůbec reálná? Já bych si ji přál, protože když vidím například dopravní strategie, tak se mi dělá zle. Další, jak vidíte následky vládních opatření ve prospěch Ukrajiny na ekonomiku České republiky? Tedy například tušení cel a snahu, aby ukrajinské výrobky se snáze dostávaly na náš trh. Co to pro nás může znamenat? Jak bude Evropská unie obecně řešit asymetrii, kdy země Evropské unie mají různé nařízení, mají zákony a podobné věci? Kdo to bude na té Ukrajině sledovat, jestli dodržují ekonomické různé nařízení, jestli dodržují hygienické nařízení a podobně? Jestli tohleto opatření, jako, jestli to není jenom plácnutí do vody, a takový nějaký dětský šlapání. A za poslední, prosím, děsí mě názory pana Zaorálka. Můžete mi prosím říct, co jeho názory ovlivňuje podle vás? Já mu nerozumím. Děkuji. Už jste skončil, pane kolego. Takže, Pavle, tak, já jsem Pavel, prosil bych o klid, tak se navzájem slyšíme. Já jsem Pavel Chromosta, já jsem tady zaslech, vy jste tady říkal, že vlastně vůbec je tady nějaký souboj impérií nebo něco takového. Já si právě myslím, že už v podstatě ten souboj impérií tady úplně moc není, že je to už vlastně, tady se jedná o převzetí moci nad celým světem korporacemi, které si vlastně upravují zákony tak, aby proti nim se nešlo aktivně bojovat a nehledě k tomu, že mi do toho ještě jako vlastně pasuje takový to, že v rámci médií a v rámci politiky v podstatě teď se tady děje to, že se neustále rozbíjí ta občanská společnost. Jo? Staví se muži proti ženám, staví se homosexuálové proti ostatním, staví se muslimové proti křesťanům, staví se východ proti západu a je to celý v podstatě podle mýho názoru, protože je třeba rozbít prostě občanskou společnost, rozbít jakýkoliv spojení podle hesla rozděl a panuj, že jo. A myslím si, mám takovou obavu, že svým způsobem do značné míry je tady jako vlastně dobojováno, že já bych byl rád, kdyby to nebylo, ale mám takový jako trošičku nepříjemný pocit, že samozřejmě jim tam trošku do toho v podstatě teď si myslím nehraje třeba vzrůstající moc Ruska a nebo vůbec jakoby autokratičtí vládci nebo něco takového, jo? Ale v podstatě v prostoru jakoby demokratického světa si myslím, že už je dobojováno. A je to možná kacířský názor. Dobře, od toho jsme se sešli, abychom kacířili. Tak se rozhodovali. Kolega Růžička. Jenom 3 připomínky. Nejprve ke komparativním výhodám. Za 24 let, co mě živí novinařina, jsem kladl několika ministrům otázku, hlavně teda v 90. letech, o komparativních výhodách, které má Československo, respektive Česká republika. Nikdy jsem se od nich nedozvěděl žádnou komparativní výhodu, ale vždycky absolutní. Obávám se, že většina ekonomů vůbec neví, co to je komparativní výhoda. A nikdy si nepřečetla Ricarda, Marxe nebo Kindleberga, kde to je napsané, jak se tam směňují ty, já nevím, plátno za víno a v Portugalsku a ve Velké Británii a co tam vlastně je za vztahy a co z toho vzniká. Všichni vždycky hovořili o absolutních výhodách. Prosím nastudovat. Druhá otázka, nebo druhá připomínka. Nevím, kolik lidí má peníze doma ve Strožoku. Všichni, podle mě, drtivá většina, je má v bance. Čili to, že ty peníze jsou v té ekonomice, jak tam jsou,
A nemá ČNB žádnou pravdu o tom, že lidi mají víc utrácet. Tak buď utrácíte a máte ty peníze v té peněžence a dáte ty z té peněženky, nebo ty peníze má k dispozici v té velké ekonomice ta banka. Jako furt jsou v té ekonomice, nejsou mimo. Takže buď vy je vynaložíte přes svoji peněženku, anebo je vynaloží ta banka. Tady není jiná možnost. Banky se nemají na co vymlouvat a ČNB, že nejsou peníze prostě v tom oběhu. Prostě když tak si banka vezme teda z těch vašich účtů. Jenže banky nechtějí investovat, anebo investují blbě. Celý to kvantitativní uvolňování je na prd, jestliže ty peníze dostávají banky, protože ty to zase dají do té loterie, do toho kasína. Kdybychom je dali střední a nižší vrstvě, tak především ta nižší vrstva by ty peníze roztočila nějakým způsobem, ta by taky nedržela na těch účtech, jenom nějakou menší část. A třetí, to moje paměť už mi neslouží extra. K politice a k účasti v EU nebo v eurozóně a tak podobně. Můžete být kdekoliv, jestli budete v Evropské unii nebo mimo. Záleží na tom, jakou politiku děláte. Můžete dělat dobrou politiku v EU a můžete dělat uvnitř EU blbou politiku. A můžete dělat dobrou politiku mimo EU a i blbou politiku. Co pak Švýcaři prodělávají na tom, že jsou obklíčený Evropskou unii? Neprodělávají na tom. To samé Norsko. Jako jsou státy, které jsou schopní vytěžit z toho, že mají v sousedství velký subjekt a jsou idiotský státy, které jsou uvnitř toho subjektu a podělají to. Víc Řecko. A možná taky Česká republika, že ano, to vyjednávání těch podmínek vstupních, to bylo teda dílo. Takže není to daný vždycky jenom jednoznačně tím, zdali být uvnitř nebo mimo, ale to, jak kvalitní politiku děláme. Takže točně, děkuji. Jdeme tedy k odpovědím. Teď začnete tady vy. Dobře, tak začnu já. Ukrajina MMF, tak já jsem tomu zrovna dneska něco napsala, takže doufám, že to bude zítra na britských listech. Dívejte se, Ukrajina, za prvé ekonomika velice slabá, jsem to dneska psala, to mám v hlavě ty čísla. Řecko má HDP na hlavu $21 000, Ukrajina má 6400. No, jsme si udělali trošku jako poměr. To za prvé. Za druhé, Řecko má 11 milionů lidí, Ukrajina 46, bez tomu možná 44, no a jim to bylo, tak to už to nechá zase velkou. Ekonomika Ukrajiny se celé dekády vyvíjela v rámci Sovětského svazu, což znamená co? Znamená to ten prostý jednoduchý fakt, že ekonomika Ukrajiny je nekompatibilní s Evropskou unií a je komplementární k Rusku. No, to prosím vás, to není ideový výkřik, to je prostě konstatování faktu. Ta ekonomika se doplňuje s Ruskou. Pokud se mi to nelíbí, jistě, to nemusím brát jako fatalitu, ale musím si uvědomit jednu věc. Pokud chci restrukturalizovat Ukrajinu, což jistě mohu, tak si musím vědět za prvé, restrukturalizovat ekonomiku je nejtěžší národohospodářský úkol. Já neznám těžší, já to už mě neznám. Za druhé, trvá to dekády, to jsou dekády. Za třetí potřebujete obrovský peníze. 500-600 miliard dolarů, možná dolarů. Kdo ty peníze dá? Kdo? Teď jsem slyšela Mezinárodní fond, že dá Ukrajině půjčku 18 miliard. Prosím vás. To je na refinancování části externího dluhu, to je směšný. Jo? A ještě za jakých podmínek teda, jo? Já si udělám antré na svůj zítřejší článek na listech, tam to všechno je. Tak, parlamentní strany se nemohou úplně vyjádřit, to je vaše parketa, já to nedokážu úplně posoudit. Byla bych trošku skeptická, ale možná jsem skeptická neoprávněně, takže to radši nechci. Tam úplně ukrajinský voucher, tak samozřejmě, že to bude mít nějaký dopad, to jsem už naznačila, jo? Tam prostě ta Moskva není, Ukrajina konec konců vyváží hlavně ty jednodušší produkty, že ocel, železo a samozřejmě nesmírně silná zemědělství, což znamená není to, co je potřebovala Evropská unie, ale je to naopak to, co potřebuje Rusko, jo? Tam je to jednoznačné. Panu Zaorálkovi. Tak já jako žena bych se asi neměla dopouštět nějaké jako něčeho šlednější. Já jsem o tom zrovna dneska si psala s jedním vaším kandidátem do Evropského parlamentu. A ten mi já ho nebudu jmenovat, ale vy si pochopíte, koho mám na mysli, že? Máme Honzíka rádi. A ten mi napsal, víš, někteří mi říkají, že pan Zaorálek zešílel. No a my někteří víme, že takový byl vždycky. Konec citátu Lomové. Tak. V té občanské společnosti, já si skutečně myslím, že to je velice vážné, co jsi řekl, ale není to nic nového. Elita, obzvláště v krizových situacích, vždycky aplikovala teorii divide impera, a to, že my to hrajeme, až chybou. Co děláme, protože jsme to nehráli tu hru?
Jo? Já si myslím, že my tady máme spoustu překážek, dohodu TTIP, nadnárodní firmy a tak dále. Se vším by se dalo něco dělat, kdyby jsme překonali 2 obtíže, to znamená nehrát hru rozdělat panuly a tím pádem překonat problém kolektivní akce. To stačí. Tohle úplně stačí, jo. Ale to je to nejtěžší. Jsou to maličkatý mikrověci, ale to je to nejtěžší a vidíme to každý ve své organizaci přiměřeno. Máme už nějaké ty zkušenosti. Ano. Tak. No, a k těm penězům, anebo všechno takhle díky, že si v té komparativní a tak dále, jenom k těm zůstatkům. Obecně, a to zase uváděl ten Muktá, to je výborná statistická zpráva, a tam právě píše, že vlastně v současné době nadnárodní korporace sedí na rekordních zůstatcích. Já se nepamatuju to číslo, ale bude to okolo 5 bilionů dolarů. To znamená, že jakoby sedí na tom, možná cash jako hotovost, a samozřejmě proč neinvestují, tak když nemáte v reální ekonomice pěkný výnos, tak nemůžete investovat. Tady si vyjmenujeme velkého Karla Marxe a samozřejmě to investovat. To znamená, když je míra ziskovosti nízká, tak buď na tom sedíte, anebo to roztočíte ve finanční sféře a destabilizujete celý systém. Jirko, máš slovo. Ano, snad ještě k té Ukrajině. Já si myslím, že Evropská unie reálně a z ekonomických důvodů ani snad Ukrajinu nechce. Jestli se jedná o asociační smlouvy, tak to je trochu jiný příběh. To je v podstatě závazek se začít přizpůsobovat Evropské unii. A teď samozřejmě jde o to, jak ten závazek vypadá. Od roku, tuším, 63, no, bude to víc než půl století, je asociováno k Evropské unii Turecko. A z řady ekonomických, ale možná i neekonomických důvodů stále nebylo připuštěno, protože se má nekompatibilní. Takže tady vidíte, že jaksi je to celé změtení. Chudák řadový Ukrajinec asi netuší, že asociační smlouva neznamená, že se stane občanem Evropské unie se vším všude a se evropskými standardy, které někdo zaplatí. Obě, nic takového není. Jo, takže to je samozřejmě trochu problém. No, kdo to zaplatí, no, tak to čas ukáže, ale rozhodně 40 milionů Ukrajinců nečeká v nejbližších 10 a více let asi nic snadného. To oni jsou opravdu na hranici defaultu nebo státního bankrotu. A je pravdou tedy, že asi nadnárodní instituce budou sanovat jenom to, co jim z geopolitického pohledu přijde zajímavý. Ale z hlediska ekonomického asi budou řešit zejména ty rouny a tyhle ty záležitosti do té doby, než se dořeší, řekněme to, čemu se znešeně říká energetická bezpečnost Evropy. Takže to, jinak samozřejmě dopady cel a víz jsou asi velmi riskantní, co si budeme povídat. Asi první, kdo zareagoval na Čecháko, jste určitě slyšeli čeští zemědělci. Babišovo kuře bude mít těžkou konkurenci v ukrajinské drůbeži a tak podobně. Nevím, jestli se má děsit spotřebitel. Já si myslím, že spotřebitel asi tolik ne, ale prostě agrokomplex ve svém potravinářském divizi asi bude muset řešit některé dopady. Ty víza, tam je to ještě složitější, protože Schengen samozřejmě asi se stane velmi propustný. Ukrajinců není pár tisíc, těch je několik milionů. Vzhledem k tomu, že na západ asi těžko budou, protože s náma se aspoň dohodnou, tak jako budou mít snahu jít spíš k nám a ke Slovákům, takže Slováci už jsou z toho šedivý teď, až zítra možná. Takže to je samozřejmě velký problém, navíc na to se váže, bych řekl, taková ta kriminální činnost a kriminální aktivity. Decentní pašování někde na slovenské hranici, tady tomu brnkačka si myslím zatím. Já jenom jsem dala jednu větu v suvku, já budu cynik, já se omlouvám. Ukrajina ekonomicky a sociálně pro Evropskou unii a Spojené státy nemá žádnou cenu. Ona má cenu jenom jako geopolitický klacek na Rusko. Můj cynický názor. Tak, jak je to, jestli máme ještě ten klasický leninský imperialismus? No, já osobně si myslím, že když to Lenin psal před 100 lety, tak už dneska jsme trochu dál. I když jaký je poměr mezi tím státním imperialismem a mezi tím, že ty funkce postupně přebírají korporace, to je otázka, možná znáte Negriho práci a tak dále, sítě těch korporací. Já si myslím, že se to momentálně překrývá, ta státně politická moc a ta přímá moc těch korporací.
Samozřejmě ty korporace postupně přebírají ty funkce, dokonce i původně zcela jasně veřejných sektorech. Armáda, policie a tak dále. Čili to je tato věc, jinak samozřejmě kolektivní akce ano, samozřejmě, je to na našem schopnosti spojovat, komunikovat, moderovat, ale také musíme zohlednit, protože objektivně ta sociologická, sociální realita je daleko víc fragmentovaná než v 19. nebo 20. století. Ta fragmentace je prostě objektivní záležitost. Takže jako dřív se tady v Praze otevřely brány Rigoferovky a Kolbenky a vyhrnuli se 10 000 dělníků, kteří denně se potkávali, když šli ráno do práce spod Bandaskou, Melty a tak dále. A teď už to prostě tohle všechno není. Jo? Takže ta moderace a komunikace těch rozličných názorů je velmi složitá, protože každý si žije tak trochu ve své jeskyni a máme problém pochopit toho druhého. No, pak možná poslední Karel Růžička tady mluvil o tom, ty komparativní výhody. No, to je samozřejmě v reálu je to ekonomická kategorie. A reál je takový, že máme více či méně volný trh, ale nemáme svobodný trh. A nemáme svobodný, protože, už jsem tady o tom mluvil, realitou je ten oligopol. Nejenom politický, ale zejména ekonomický. A tudíž samozřejmě ty informace, které přicházejí prostřednictvím reálně kalkulovaných nákladů, jsou různě vychýlený. U stařečka Marxe to bylo prostě výrobní cena, monopolní cena, dneska můžeme říkat i věcně, či politicky usměrňovaná cena. Tohle všechno prostě tady funguje a tím pádem samozřejmě ta komparace není o tom, že je někdo objektivně lepší, ale že prostě si to umí zařídit. To je součástí, prostě i toto je součástí boje, který ne vždycky se vede v baze rukavičkách. A to je, jestli máme peníze ve Štrohozovku a co s nima. No, já osobně nejsem tedy vyznávačem těch Vollgeld, těch peněz, protože já si zkrátka myslím, že si ten finanční či peněžní sektor vynutí to, že peníze jsou a i nadále budou zboží. Že se tedy budou takto chovat ve zbožně peněžní ekonomice. A že samozřejmě mohou být nějaké segmenty, které budou posloužit daleko víc jenom peníze, co by platilo, ale peníze, které jako speciální zboží, které má strategickou povahu, vlastně bude existovat i nadále a ten vývoj mnohdy těch finančních inovací je tak rychlý, že jestliže my se zatím honíme pomocí různých regulačních prostředků, tak většinou jenom dobíháme. Oni už jsou dál, jo? Takže my zakážeme něco, co už stejně neexistuje, už je nezajímá. Jo? A pak samozřejmě, tahle ekonomika samozřejmě generuje jistý ty bubliny, to je pravda, ale jak tomu zabránit? Jo? Výnosem prezidenta země bylo asi těžko, takže pokud jde o funkci peněz, no a samozřejmě ve Štrohozovku je to asi ten blbější příklad. Mimochodem lepší vrstvy dneska hodně tezaurují a teď dokonce ani ne zlato, to bylo v době krize taky rozkolísaný, ale jsou výborný, jsou umělecké předměty. Kdo má na bezpečný depozitář drahé kameny, šly teď výborně poslední 4 roky, ulej peníze do drahého kamení, do briliantů a tak dále, to bylo opravdu desítky, možná i stovky procent za ty léta, protože ty skutečně o ně byl zájem a šlo to nahoru a bylo to stabilní. Jinak samozřejmě je rozdíl mezi tím, když uspořené spotřebujete a je rozdíl mezi tím, když uspořené investujete. A samozřejmě je rozdíl, jestli investuje domácnost a jestli investuje korporátní firemní sektor. Je logické, že podstatnou část firemního sektoru budou hospodařovat banky. To budou. Jo? Pak se dostáváme k takovým fajnovým problémům, jaký je rozdíl prostě ceny peněz, pokud je máte uložené a pokud si je půjčujete. Banky samozřejmě žijí z toho, že je rozdíl mezi úročením vkladů a mezi úroku z úvěrů. Depozita a kredity prostě vytvářejí tu mezi likvidní bohatnou a pak samozřejmě hrajou na místo, to znamená, že hodně obchodují mezi sebou, samozřejmě obchodují se státem, pokud ten stát není na to a je stále seriózní partner. V případě Řecka to může být výhodné, tak když ho mají poslední to také není to stabilní partner, ale je to kontrolovaný partner.
tohle všechno patří do té politiky peněz, ale to by možná bylo na samostatnou přednášku, kterou bychom měli strukturovaně. Ještě jeden detail, tady byl dotaz na tu možnou souvislost. Ano, parlament, pravda, a docentka říkala, že radši neřekne. Ne, takhle. Já si nemyslím, že by se nenašli jednotlivci, kteří by tíhli k strategickému, dokonce komplexnímu uvažování, asi jim to bude houby platné, protože samozřejmě politické sekretariáty uvažují, bych řekl, v logice takového běžného fungování moci. Takže já si myslím, že dobrý předpoklad pro to, aby se mohly vytvářet strategie a komplexní strategie, je vybudovat institucionální strukturu. Proto jsem mluvil o třeba vládním úřadu pro strategické řízení, který by měl být napojen jak na akademický poukům, tak na občanský sektor, aby ta nějaká pluralita tam mohla i fungovat. To je základní předpoklad. Jestli tato poněkud technokratická sestava příchodem Andreje Babiše, tam technokratický prvek lze vypozorovat, jestli pomůže některé věci snést s nebe na zemi možné, ale i ten technokrat má svůj zájem. Já nechci tady vyslovovat nějaké podezření o střetu zájmu, to dělá v podstatě za opozici hlavně Mirek Kalousek, ale faktem je, že prostě ten biznis kolem bioplynu a kolem všech těch záležitostí asi hodně předznamenává to, co koaliční partner sociální demokracie v tomto hledu bude prosazovat. Dobře. Takže, dámy a pánové, myslím, že jsme se sešli k plodnému tématu, plodné diskuzi. Já osobně doufám, že k navázání užších kontaktů dvou subjektů občanských působících na půdě městské části Praha 5, což není nezajímavé. Jirka je zákopec z Zakopce, tak říkajíc, to je z Prahy 6. Myslím, že bychom měli oběma poděkovat potleskem, protože... A těším se zase v dohledné době někdy na shledanou a pokud možno ve spojené síle, protože, jak jsme sami slyšeli, i sami z vlastní zkušenosti víme, největším nebezpečím je atomizace, izolovaný jedinec, který, ano, a pokud možno bych doplnil i doraž, protože jedince zlikvidovat už příliš potíží nedá. Ještě jednou vám děkuji za účast a těším se příště na shledanou. Tak, a já